Kdo sem přidal? Všichni řekli já ne. No to je jedno, viděli jste už Poppy Playtime Fit? Jo, je to mega crazy děsivé. Nechtěla bych je potkat naživo. Já taky ne. Byli bychom mrtví, ale je to tough. Co je na tom tough jediný? Kdo je tough City? Amelie. Je to docela tough, Ami, a nemusíš na ně být zla nikoli. OK, nechte toho, onak na vás zavolám Poppy z Poppy Playtime of 5. Tu nezavoláš? Hej lidi, já už jdu do postele, baje. OK, čau. Čau, ale nechám si zaplet žéce, takže mě tu uvidíte. Kdyby Ineko, napište velkým písmem SOSE. OK, lidi, jdu zkusit rituál na vyvolání animatroniku z Poppy Playtime 5. Kdo zapnul tu písničku? Já ne. Amelie šla si vyvolat tu Poppy. Nenesla, dělal jsem si jen srandu. Holky, tohle je nouze. Ahoj. Hledám kamarády. Budete moji kamarádi. Jestli ne, zavolám někoho děsivého. Kam zmizela? Šla zavolat někoho děsivého. Ahoj, tak budete i moji kamarádi. Co se to tu kurva děje? Nestvete mě vy, malí smradi. Budete kamarádi ještě s někým a jestli ne, tak vás ten někdo rozřeže na malý linečný kousy linky. Konec příběhu, tak zase priste.